Děkuji Lence Procházkové za její projev a protože jsem tady zahlídla kameru České televize, tak mám na vás takový malý dotaz. Sledujete zpravodajství a publicistiku v České televizi? Zvedněte prosím ruku, komu se líbí. Děkuji vám. A může tedy přijít pan Marek Obrtel, dříve voják, nyní lékař, doktor, člen Národní domobrany. Dobrý den, vážení přítomní. Já budu, myslím, velmi stručný po své předřečnici, která měla jako vždy velmi brilantní projev a řekla v něm jednu podstatnou věc, že naše další setrvávání v NATO je nepřijatelné, protože NATO se skutečně vyprofilovalo po roce 1989 jako zločinecká organizace a chová se tak celou tu dobu vlastně až do dnešního dne. Já jsem to několikrát už tady ten stav popsal, ale vždycky se říká, když říkáš, co jak je, navrhni řešení, jak to teda má být. Já jsem rád, že to tady Lenka tak krásně popsala, jak to popsala. A já tady dneska stojím vlastně ve stejnou kroji Národní domobrany, ne proto, že bych se nám líbilo trávit svůj volný čas tím, že se zabýváme věcma, které bychom nikdy nedělali, kdyby situace nebyla taková, jaká je. A zabývali se prostě tím, že budeme někde přesvědčovat lidi o tom, že je potřeba naši republiku bránit, kdyby to prostě ta potřeba nebyla. Říká se, když nebudeme v NATO, kdo nás ubrání? Já vždycky říkám, když jsme v NATO, NATO nás bránit nebude. Proč? Protože nás prostě bránit nechce. Na to je jediná odpověď. Já jsem strávil, jak jsem říkal teďka před chvílí, ještě na jiném místě, bylo to štěstí nebo smůla, nevím, byl to prostě můj osud životní, že jsem kariéru lékaře spojil s kariérou vojáka a bral jsem to jako takový krásnou možnost splnit občanskou povinnost dvakrát. Bohužel jsem si díky tomu prožil věci, které mě nějakým způsobem přesvědčily o tom, že konat službu vlastně pod hlavičkou na to není dobře, protože jsem se bohužel tím zapsal mezi ty agresory také. Já jsem si to teda doufám včas uvědomil a dneska jsem rád, že vidím tu druhou stranu mince a chci tady vlastně odpovědět na to, jak teda postupovat, když nás to na to bránit nebude. Je potřeba, aby skutečně v našem státě vznikla ozbrojená složka. Samozřejmě by si ji řídil stát tak jako každou ozbrojenou složku, ale musí to nejdřív ti představitelé pochopit a podobně, že pravidelná armáda naší republiky je expedičním sborem armády Spojených států jako celé NATO a jediným úkolem naší armády je vlastně jednou do budoucna, až tomu prostě okolnosti napomůžou, vytvořit ten 2milionový kontingent zemí střední a východní Evropy zmiňovaný v doktríně Steel-Rose a vypravit ho prostě na východ od nás, na Rusko. To je jediný cíl, který my máme jako vazal Spojených států splnit. To asi nechceme. Někteří si dávají takové falešné naděje a mnozí mladí muži vstupují dnes do aktivních záloh, aby prostě ukázali, že jsou ochotni svoji zemi bránit tak, jako tomu bylo dřív. Jenomže to je zase past a podvod na tyhle lidi, protože se nám mezi tím změnila legislativa, změnil se zákon a záložák, který dnes vstoupí do takové organizace, je vlastně předurčen přesně k témuž, k čemu je předurčen profesionální voják armády České republiky. Takže opět se zavelí a opět půjde na ten východ, nebo kam bude prostě mašinerie NATO v čele s USA potřebovat. Je pravda, že volby, o kterých byla tady řeč, na tom možná něco změnily. Nechci propadat falešnému optimismu, ale možná, že to není tak strašné, jako se nám to zdálo ještě třeba 14 dní před volbami. Ale myslím si, že důležité je, aby každý zdravý muž a možná žena, která bude chtít, prostě abychom převzali tu úlohu vlastně a tu povinnost obrany svého území sami na sebe. Třeba po švýcarském vzoru nebo jinak. Je to prostě věc, která nás nemine a pokud se nepostaráme o bezpečnost svojí země sami, tak říkám znovu, nikdo to za nás neudělá. A už jsem to opět zmínil tady na jednom jiném místě, ale vždycky si vzpomenu na člověka, kterého bych i tady rád zmínil, protože naštval mě teď
teďka prostě pan Kraus ve svém pořadu pověstném před 28. říjnem, kdy tam prostě jeden z účastníků, kterého nebudu jmenovat, protože to je pan Klvaňa, že jo, tak tam prostě řekl, že náš stát měl jenom dva dobré prezidenty, Masaryka a Havla. Tak já bych tady chtěl připomenout jedno jméno, stejně jako před chvílí, že já si vážím daleko více než toho posledně jmenovaného ještě jednoho prezidenta Československa, a to byl armádní generál Ludvík Svoboda. A tento člověk, který nebyl vždycky, jak víme, prezidentem, nebyl vždycky armádním generálem, dokonce vojákem nikdy být nechtěl, prošel si oběma světovými válkami, tou první jako kapitán, tou druhou jako generál v podstatě. Všichni víme, o co se zasloužil a jakou službu naší vlasti prokázal. A ten řekl jedno, a tím bych chtěl ten svůj vstup tady zakončit. Řekl: občané, vojáci, starejte se o bezpečnost svojí země sami, protože dopustíte-li to, co dopustila generace 30. let, to znamená, rozpoutá-li se válečné peklo na evropském kontinentu opět a znovu, nikdo to už nezastaví a následky budou mnohem větší. A toto je poselství Ludvíka Svobody ze 70. let. Dneska je o 40 let víc a ta situace, myslím, nazrála přesně do tohoto stavu. Takže nezapomeňme na to a pokusme se vstoupit do téhle problematiky tím, že si tu svoji bezpečnost a domovinu ubráníme. Děkuji.